Poté, co jsme u Hory Hygel porazili Archimonda, Kil'jaeden si nechtěl přiznat, že je tomu konec. A kontaktoval našeho známého Illidana Stormrage, jelikož cítil, že vzal Guldanovu lebku a stal se z něj démon, a nabídl mu spolupráci. Že mu dá vše, co si jeho srdce zatouží. Dá mu úplně všechno. Ale na oplátku musí zastavit a zabít krále ličů, neboli Arthase Menethila, a musí zabít Ner'zhula. Tak, já vás vítám u dalšího videa a dneska budeme pokračovat ve hře Warcraft 3 Frozen Throne, ne Reign of Chaos. Reign of Chaos už jsme konečně dohráli. Hrál jsem to, trvalo mi to 6 let, už jsem to natáčel na předchozím kanálu, kde jsem to taky nedotočil. Doufám, že se vám tohle video bude líbit a dneska se podíváme na kampaň za elfy. Můžete vidět, že tady máme bonusovou kampaň založení Durotaru, to je vlastně jak vznikly orkové, nebo ne jak vznikly orkové, jak vzniklo město Durotar a vlastně v Kalimdoru, jak má ve WoWku, všichni to znáte, že ano, hlavní město Ogrimmar a takový. No. Chtěl jsem říct, že dneska se podíváme na kampaň za elfy. Hrajeme za elfy. Hrajeme za, jak můžete vidět, kampaň za stráže temných elfů. To znamená to, že budeme hrát za elfy strážce, který vlastně hlídali Illidana, a naším úkolem ho bude chytit. Budeme hrát za Maie Shadowsong, která byla strážkyně kopky, nebo kopka. Tam jsou mrtví lidé, že ano, ale byla strážkyně vězení, kde hlídali Illidana, a nikdy neodpustí, že vlastně Illidana pustila, i když to byl zrádce. No, já doufám, že se vám tohle video bude líbit. Teďka si tady ukážeme cinematic a pak se asi rovnou na to vrhneme. Ve skutečnosti jsem právě já, kdo byl zrazen. Přesto po mně jdou. Přesto mě nenávidí. Teď mé slepé oči vidí, co jiní vidět nemohou. Musí ruka osudu dopadnout. Všechny, kdo by se proti nám postavili.
Tak, mohli jste vidět film, který má název Procitnutí a nás bude čekat kapitola první, Vzestup Nagů. Mohli jste vidět, jak vlastně Illidan neoživil, vzbudil Nagy a teď mu budou sloužit. Tak, můžete vidět novou mapu, můžete vidět, že tam máme ten světový strom Mount Hyjal a my jsme teď vlastně na východní části, severovýchodní části Kalimdoru a kapitola první Vzestup Nagů. Ačkoliv byl pán démon Archimond a plamená legie poraženi, v bitvě u hory Hyjal zůstal Ašenvalský les posycený skaženou energií démonů. Společné úsilí druidů a hlídek přineslo do severních krajů chatrný mír, avšak na stinných místech stále číhají podivné nestvory. V těchto nebezpečných dobách Maje Shadowsong, dozorkyně, která kdysi hlídala Illidanovo mohylové vězení, přichází, aby vystopovala nebezpečnou kořist a spoutala je jednou provždy pod povrch chladné země. Tak, to je přesně to, co jsem říkal, tady vám to samozřejmě říkají víc profesionálně, líp vám to tady říkají než já a to moje drmolení. A chtěl jsem říct to, že pánové děsu, který společně útočili na tento světový strom a viděli porážku Archimonda, tak vzali nohy na ramena a utekli zpátky do Lordaeronu, kde pod magií se schovávají, takže nemůžou v podstatě vystupovat. Jako dá se odvodit, že kaminam by asi utekli, ale jenom pro vyjasnění. Tak, jdem na to. Tyhle stopy jsou ještě čerstvé, ale rozdělují se a každá směřuje jinam. Illidanovi musí někdo pomáhat. Jaké jsou tvé příkazy, paní? Vy, strážkyně, se rozdělte na dvě skupiny. Pročesejte les, ať vám nic neunikne. Sejdeme se později na a nezapomeňte, sestry. Jestli najdete Illidana, nesnažte se ho zlikvidovat sami. Počkejte na zbytek skupiny. Je příliš nebezpečný, než abyste se s ním vypořádali o ostatní za mnou. Tak. Nevím, jestli něco budu říkat, já tady stopnu. Ale chtěl jsem říct, že mi přijde strašně vtipné, jak v těch ukázkách je to vlastně seknutý, protože nevím, jestli český dubbing má dost víc slov v češtině než v angličtině, že jo, samozřejmě. Ale líbilo se mi to, jak to skoro ani nedořekla a už ji přerušovali, no. To je jedno, můžete vidět, že tady máme speciální jednotku. Naishu. Ta si myslím, že mi umře někdy. Teďka myslím, že ne. Tak, hlavní úkol. Démonova stezka. Oh, přesně tak. A v tomhle levelu myslím, že docela dost easter eggů, který se samozřejmě ukážem, pokud na ně nezapomenu. Doufám, že ne. Nějaký se ještě pamatuju. A chtěl jsem říct to, že je tady dost schovaných nových věcí, jakože mince, které vám dávají peníze. Myslím, že v téhle kampani to není, protože tady si nic kupovat nemůžeme. A nebo tu jsou knížky. Jak jste mohli vidět v minulém díle jakoby Warcraftu, v té Warcraft 3 Reign of Chaos, tak tam byly třeba příručky zdraví a teď tady budou knihy síly, knihy inteligence a takový, které budou různě schované po mapách. No, přečteme si úkol. Můžete vidět, že tady máme dva neobjevené úkoly. To jsou vedlejší úkoly, ani nevím, co to je vlastně za úkol. Tak, sledovat Illidanovu stezku. Maiev musí přežít. Illidan zanechal podél pobřeží smrt a zkázu. Musíte démona polepit dříve, než zahubí další nevinné oběti. Tak jdem na to. Zlo bude potrestáno. Zohavili těla, podezříváte z toho démony? Nad tímhle místem je až příliš cítit Illidanův odporný puch. Ale takovéhle stopy po sobě nemohl zanechat žádný démon, kterého znám, sestry. Ani se neopovažuji pomyslet, jakou hrůzu Illidan přivolal na svou stranu. Tak, já si udělám tady dvě podskupiny. Já ani sám tomu nemůžu uvěřit, že tohle všechno udělal Illidan. Tak, můžete vidět, že tady divocí murlogové. Murgulové, aha. Tak, a jelikož tenhle hrdina, a už jdou po nás, ok. Se lehce ubráníme, myslím. Jelikož tenhle hrdina má novou schopnost, blink, bych řekl. V angličtině. Nahlédni, přenese dozorkyni na krátkou vzdálenost, čímž jí umožní dostat se bez boje
nebo odboje a to boje. A můžete vidět, že jsme se blinkli a tady to odemyká strašně moc nových možností easter eggů, protože se můžete portovat na místa, kam byste normálně v předchozím díle nemohli, protože žádný hrdina tuhle schopnost neměl, pokud se nepletu. Tak, runy jsou předměty aktivované dotykem. Tato runa uzdraví okolní zraněné jednotky. Runa many. Takže tam mi dá manu, ok. Tak si ji vemem. A jdeme dále. Prozkoumáme si tenhle ten malý poloostrůvek. A tohle je přesně to, co jsem vám říkal. Nejen, že tu jsou tady ty knížky, jsou tu i runy, na které jsem zapomněl vám říct. Jedna runa byla i tady předtím ukázaná. A tady mám přesně tu knížku, kniha inteligence, zvyšuje inteligenci. To se nám bude hodit, protože mana je vždycky důležitá. A co tady máme další? Runa many. Jo. A přesně tady tudy. O, já myslím, že se můžeme vrátit, ale tak to by až na tomhle ostrovku, takže ještě chvilku počkáme, až se nám ten blink nabije. A druhá a třetí úroveň vlastně stojí méně many a ta třetí úroveň reaguje za jednu sekundu, že se můžete blinkovat skoro do nekonečna, než vám dojde mana. Potom tady máme vějíř nožů, to je dobrý, když je hodně nepřátel, to vlastně do všech stran udělí damage za 75 životů. Tohle dává damage jenom jednomu nebo jedné jednotce. To je dobrý dávat podle mě na hrdiny nebo na jednotky s vysokým počtem HPček. A tady to je... Oh, tady se nám přesně bude hodit tohle kouzlo, koukejte. Ha, a koukejte, je celkem silný. Já teda nevím, oni jsou teda ty murloci dost slabí. Tak, zabiju ho. A co tady máme? Prsten ochrany plus jedna, super. Silnější uzdravení, to se ani nepotřeboval, a runa many. Tak, pokud se nepletu, tak bych se teďka možná tady mohl portnout, mohl, to je super. A tady to, abych vám vysvětlil tu poslední schopnost, to je pomsta, to vytvoří něco jako jednotku, jak máme Majev. A když jsou okolo mrtvoly, tak tahle jednotka umí vyvolat takový strážkyně, které jsou nezranitelné. Takže pokud budete chtít ty strážkyně zabít, tak budete muset zabít tuhletu velkou strážkyni, nebo budete muset počkat, než umřou sami, protože to je nějak časově omezený samozřejmě. Ale jinak je to celkem super kouzlo a je to celkem dobrý hrdina Tamajev. Tak, tady bych řekl, že všechny easter eggy, které byly, jsme proskoumali. Můžete vidět, že jsme tady proskoumali ty ostrovy. A myslím si, že rovnou můžeme jít dál. Tak. Už nelze čekat dál. Paní... Srstnatci podlehli zkáze lesa. Vypadá to, jako by je zachvátilo jakési věsnění. Jejich kmeny invazí legie velice trpěly. Není jim pomoci. Tak, tady můžete vidět scénáriu krásnou sochu. A chtěl jsem říct to, že určitě časem zjistíte... ...pokládala zešílela celá jejich rasa. Zapte je všechny. Jo. Teď jste to mohli slyšet také, že když máte třeba Tyrande, tak to je taková láskyplná, i když je občas naštvaná a nemá ráda cizince, tak Majev je taková nemilosrdná, nebo jak bych to mohl říct. Je schopná obětovat všechno a všechny, aby zpátky chytila Illidana. Tak dívčí prsten, co to dělá? Nasazený zvyšuje obratnost hrdiny o jedna. Obratnost, super, my máme hrdinu na obratnost, jsem spokojený a jsem rád. Tak. A jsem si jistý, že si to určitě všimnete, protože ta Majev je fakt taková bezcitná a postupně, až budeme hrát kampaň, tak si to uvědomíte, protože udělá jednu takovou věc, která by se dala považovat za zradu a myslím si, že ji i Malfurion za to odsoudí. Tak, vezmeme si tady runu many. Ty runy jsou super věci, i když podle mě třeba tady na začátku, když ten hrdina tu manu moc nevyužívá, tak je to spíš more hráčsky friendly, nebo jak se to říká, player friendly, že podle mě je to moc, moc lehké. Zemi stále ještě sužuje pohroma legie. Můžete vidět tady kopita, který tady zanechává Illidan. Oh. Zas jsme přepadeni. Satyrové útočí. Zatlačte ty bestie zpátky! Tak Illidan poslal vás, prach z prosté satyry, abyste nás zpomalili? To už musí být opravdu zoufalý. Tak, teď jste mohli vidět, že jsme potkali satyry a můžete vidět, že pod Illidanovou armádou
nejsou jen nagové, ale nagy jsme teda ještě nepotkali, to byly spíš, dá se říct, morloci, ale jsou i satyrové. Satyrové jsou teda zatím jenom tady v tom Ašelvalském lese, pak už je tam snad používat a nebude tam mít. Ale chtěl jsem říct ještě jednu věc. Vzal jsem si Blink druhou úroveň, aby mi to stálo jenom 10 many, protože 50 many je celkem mě docela dost. A jelikož vím, že v dalších misích to budeme dost využívat, proto jsem si vybral tuhletu schopnost. Tak, já jdu teda dál. V lovu uspěje. Paní Shadow Song, rádi vás vidíme. Podejte hlášení. Naši skupinu napadly nějaké krvelačné potvory. Zjevně za jejich zběsilostí stojí Illidan. Ani se neodvažuji pomyslet, kolik dalších nevinných může ohrozit. To šílenství musí přestat. Tu bytost najdeme a skoncujeme s ní. Oh, ok. Takže dostali jsme další úkol, přečteme si ho. Zabít divou se. Illidanova přítomnost uvrhla divoká zvířata do stavu zuřivosti. Největší obavy vzbuzuje strašlivý divous. Postarejte se, aby už nezpůsobil další škody. Jasně, no problému. Ta. Tady také zaútočili Illidanovi noví nohsledi. Jsou krvežízniví a nebojácní, ať už jsou cokoliv. Tak, přesně tak. Jsou krvelační a nebojácní, nemají žádný strach. Tak pokud se nepletu, tak tady se dá taky portnout nahoru. Konec se pletu. Já jsem si z nějakého důvodu pamatoval, možná to je až o kousek dál, že se sem nahoru dalo portnout. No tak to zatím necháme tady minulostí a jdeme zautočit teda na tu příšeru nebo na toho divouse. To je ta bytost, po které jdeme. Rychle ji zlikvidujte, ať skončí její trápení. A podle mě si můžete všimnout, že ta hra je víc, jak to říct, interaktivní, že mají tady víc hlášek, je to prostě víc a líp propracované, podle mě. Tak jdem na to, divou se. Tak já se mě portnu, aby mě nezabili, aby nevzali moc života, protože podle mě je to docela dost. A jeho útok je taky nemalý. A jestli jste si mohli všimnout, tak super, zuřící bestie byla poražena. Nevím, jestli se nám pustí nějaká ukázka. Vypadá to, že ne. Chtěl jsem říct to, kniha obratnosti, to si hnedka velem, že... už nevím co. Sakra. Jo, že ty... Ta umělá inteligence je chytřejší, jelikož ve Warcraftu 3, když jste útočili, rovná slepšilo léčení, to se mi hodí. Když jste útočili, tak útočila pořád na jednu jednotku. A když ta jednotka utekla, třeba měla málo životu a vrátila se, tak útočila na jednu jednotku. Ale tady je to ta umělá inteligence udělaná tak, že jednotka, která má nejméně života, tak na to útočí, protože mají největší šanci zabít, že jo, samozřejmě to dává smysl. A proto si budu muset dávat pozor na jednotky, které budou mít málo života, jelikož ty budou víc v ohrožení. Tak já si myslím, že můžeme rovnou pokračovat. Runa silnější uzdravení, to se mi líbí. To se bude Maje vhodit. Tak. Bude potrestáno. Tam, paní. Tu musí být ty bytosti, po kterých jdeme. Z propadení temní elfové. Pro nagy nejste žádnými nagové. Soupeři. Za ta staletí už spousta jiných zbabělých ras poznala náš hněv. Žádná z nich nepřežila. Bídná ženo. Hodláme znovu obsadit pevninu a skoncovat s vaší odpornou rasou. Jednou provždy. OK, dobrý plán, snad uspějete. Tak tady poprvé můžete vidět nagy, v ukázce jste mohli vidět ikonku nagů a můžete vidět, že tady jsou nagyjské sirény. Tak já teď koukám, že celkem dost života mi ubírají. Takže bych si na to mohl dát a měl bych si na to dát pozor. Tak. To by bylo. Tahle naga je mrtvá, tahle naga umře každou chvilkou. A pokud se nepletu, přesně. Tahle ubožáci byli povražděni stejně jako ostatní. Illidan nám má co vysvětlovat.
bude si přát, aby byl zůstal připoutaný v řetězi ve své cele, až se mi dostane pod ruku. A co tyhle vraky? Proč by ničili lodě? To netuším. Možná se vydal na moře. Spěchejme, sestry. Přístav Nendis leží na severu. Třeba tam objevíme loď a budeme moci vyplout za Illidanem. Hou. Takže mezi tím, co jste povídali, jsem chtěl říct, že se můžeme portnout tady zase na ostrov. Vzal jsem knihu inteligence plus 2 a beru si knihu síly. Můžete vidět, podle mě, že ten náš hrdina bude celkem overpowered. A o to vlastně v celém Warcraft 3 Frozen Throne jde. O to, že jednotky jsou casual, normální a vaši hrdinové spolu s itemama jsou strašně overpowered. Bylo tomu tak i ve Warcraft 3 Dragon of Chaos, ale tady to je úplně nová úroveň, nový level. Hele, já se kouknu, jestli se tady dá někam portnout, protože pokud si pamatuju dobře, tak tady odtud možná se někam portnout nedalo. Ale fakt se možná pletu, takže se radši podíváme. A já mám takový neblahý pocit, že když zničíme tenhle dům, což bude nějakou chvilku trvat, protože mu dávám fakt málo damage, tak já to střihnu. A mám pocit, že v něm byl nějaký předmět, tak já počkám. Tak jsem zpátky, zničil jsem to a je tady jedno velký prd, nevím, proč jsem si pamatoval, že je tady nějaký předmět nebo něco. Tak, tady z téhle strany taky nic není a můžete vidět, že v okolí žádný ostrov není, takže já se portnu zpátky. Možná ještě, když se portnu sem, tak bych tam mohl dodále vidět, jestli tam je nějaký ostrov, takže to vyzkoušíme. O, ne, tak to nic. Tady se dalo portnout, pokud se nepletu, takže to já udělám. Doufám, že se nám nepustí nějaký cinematik nebo něco. Takže já si to uložím, KMP třeba. Já si to uložím a portneme se tam. Já tam nevidím, aha. Tak to bylo zbytečné, nevadí, takže my rovnou půjdeme dál. Tak tady, pokud se nepletu, se dá portnout, takže se sem stejně dostanem. Tak. Jo. A co pak to tady máme? Tady byl nějaký předmět. Runa many, to se nám bude hodit. Svitek ochrany. To je super. Při tom posledním boji, co tady budeme mít. A jdeme pryč. Ještě, že jsem to udělal, protože teď už byste mohli vidět, že moje mana byla celkem dost vyčerpaná. Oh, super, zřítlo zdraví. A tohle přesně to, o čem jsem povídal. Tady se teda dostat nešlo, ale je to z této strany. A z této strany se můžu portnout nahoru. Koukneme se, co tady je. Tak. Já jak na to koukám, tak tady můžeme zabít pár pavouků, ale já nejdřív půjdu semka doprava. Konec se blíží. Oh, vás tady ale je hoši. Za strážce. Za spravedlnost. A nevím, jestli se mi to jenom zdá, ale ty pavouci jsou celkem easy. Je tady runa zdraví, kterou ani nepotřebujeme, protože dole máme fontánu a tady, jak koukám, tak už nic není, ale super, super. Tak, já jsem si teďka celkem uvědomil, že v tomhle datadisku, v tom Warcraft 3 Frozen Throne, je tak moc easter eggů. Lidi, my budeme mít co prozkoumávat, to je strašně moc věcí. Tak koukám, že ty jednotky nemáme moc života, proto je možná dávám tak lehce. To bude nejspíš ten důvod. No, tak zabili jsme pavoučí prsten, to dává taky obratnost, stejně jako dívčí prsten, OK. Tak, počkáme tady chvilku, vyléčíme se a budeme pokračovat dál. Nevím, proč mi přeskočil hlas. Přeci jen už bych neměl mít přeskakující hlas, už nemutuju. Přeci jenom už mi bude 20 za chvilku, že ano. I když na to asi nezním. Takhle napěchovat s armádou jít dopředu, to asi nebyl dobrý nápad. Můžete vidět, že už mám zase jednotky, které mají málo života, to jsem pěkně pokazil. Tak, s tímhle co máme teda půjdeme trošku dopředu. Super, dostali jsme další jednotky. A můžete vidět, že tady máme další satyry opravdu. Spravedlnosti bude učiněno za dne. Paní Shadow Song, díky Elune. Tlupa satyrů zajala zbytek naší skupiny. Ty zpropadené bestie je drží v nedalekém lese. Najdeme je. Konec se blíží. Proč si z nějakého důvodu pamatuju, že tady byl nějaký easter egg, tady přesně? Jak se tam dostat? V lovu uspějeme.
Já se ještě zkusím pornout sem nahoru, ale vypadá to, že to nejde, protože tam jsou stromy. Jinak by mi to tam dovolilo se portnout. No nic, my jdem teda dál. Já mám pořád pocit, že je tady nějaký easter egg, ale tak kašlem na to, když se tam nemůžu dostat. Tak, cože to bylo? Najít a zachránit. Zachránit uvězněné temné elfy. Elfky by se dalo říct, protože můžete vidět, že celá naše armáda tvoří elfky. Je tvořena elfky, elfkama, neumím skloňovat. Sateři zajeli několik členů Majeviny družiny. Najděte je, osvoboďte své sestry a zachraňte je před jejich nečestnými úmysly. Ty byly asi znásilňovaný, no. Tak, kam pak utíkáš, Satre? Dozorkyně temných elfů. Hned mi bylo jasné, že se jich tu krčí víc. Okamžitě propust mé bojovnice. Myslím, že ne, ženštino. Pána už tvé hrátky unavují. Pronásledování tu končí. Tak, pána, tak tím myslel určitě Lidana. Pokud byste se dělali, proč jsem ho nezabil, tak to bylo kvůli tomu, aby mi mohl dopovědět vše, co chtěl. Tak, super, dostali jsme další jednotky, protože většinou, co si pamatuju, tak se ten dubbing přerušuje. Ten dubbing se přerušuje prostě, když umřou ty jednotky, co o tom mluví. Tak, to by byl splněný další úkol. A můžete vidět, že máme celkem solidní armádičku. A když si dáme ještě ten svitek ochrany na všechny, tak to bude mega. Cítím ve větru něco ohavného. Tak, já teda doufám, že všechny easter eggy, protože teď na konci nebudeme mít čas, jsme zvládli. Já si to když tak ještě jednou uložím. A jdem na to. Ztrácíme skutečně čas. Spěchejte, hlupáci! Ty lodě musí schořet! Nedovolím, aby Illidan znovu unikl! Musíme ty nagy zlikvidovat dřív, než spálí lodě. Přišli jste pozdě, malé strážkyně. Pán už se vydal na cestu ke vzdáleným pevninám. Ale přál si, abychom vám poděkovali za pohostinnost, kterou jste mu poskytli během jeho uvěznění. Žádal nás, abychom vám za to zaplatili stejnou mincí. Tvoji snahu určitě rádi přivítáme, Zrůdo. Tak, mohli jste vidět Lidanův nový skin. Já si tady hodím tu ochranu a jdem bojovat, jdem na to. Tak, my teď máme za úkol, aby nám nezničili lodě. Tak, koukám, že se nám tady odehrála celkem velká část mapy, takže to je super. To znamená, že tady neměly být žádný easter eggy. Tak, neničte mi prosím vás ty lodě. Ale můžete vidět, že jich tady máme dost, takže myslím si, že jedna loď nám stačí, ne? Zachránit alespoň dvě lodě, aha. Maiv musí přejít. Lidan se dostal na moře a vy jej musíte následovat. Nagové začaly zaplavat zbylé lodě. Zachraňte alespoň dvě lodě, jinak neuspějete. Tak. Další loď byla zničena. Super. Co jiného bych také mohl říct. Co šíp to zásah. Musíme si pospíšit. Tak, jedna loď byla zachráněna. Tady bude druhá. Já teda ještě rychle nechám, ať si ničí ty lodě. Když tak si to znovu nahrám. A koukneme se, co tady máme. Koukneme se, jestli tady jsou nějaké easter eggy ještě, nějaký schovaný itemy. Tak tady nahoře, jak koukám, nic není, takže se můžu vrátit zpátky. A jdeme zabít ty zbývající jednotky, co tady jsou. Já se ještě sem teda doběhnu rychle. Jestli se sem nejde portnout na nějaký ostrůvek, když tady máme tu možnost, když je to tady takhle otevřený. To je možnost, že by tady ještě něco bylo. Tak. No, vypadá to, že ne. Vypadá to, že jsme všechno splnili tak, jak jsme měli. Zbyly nám 4 lodi, což je taky určitě úspěch. A máme hotovo. Už nelze čekat dál.
Opravdu si, paní, myslíte, že bychom dokázali Illidana porazit, i kdybychom ho našli? Illidan zesílil, o tom není spor. Pohltil moc slepky z Guldanu. Teď už není jen temný elf, ani démon. Je ještě něco víc. Paní, proč k nám nagové chovají takovou zášť? Musíme doufat, že časem se vše objasní. Teď spěchejme. Illidan má před námi značný náskok. Musíme ho dopadnout, než stihne ohrozit někoho dalšího. Tak. Mohli jste slyšet otázku, proč nagové k nám, k elfům, mají takovou zášť? Tahle otázka není žádným tajemstvím, v téhle hře jste teprve teda objasní, protože když jste tu hru hráli, tak to ještě nebylo jasný, v dnešní době už je to jasný. Je to, jelikož nagové jsou bývalí temní elfové, stejně jako satyrové jsou bývalí temní elfové, nebo bývalí elfové. Jelikož předtím byla velká říše a myslím, že to byla snad i až, nevím, jestli to byla Ašara, teď nepamatuju, která ty říši vládla a vlastně tak vznikla ta válka prastarých, protože přivedla legii na tento svět. Nevím, já už tenhle lore mám trošku pomotaný v hlavě. Já doufám, že se vám to video líbilo. A uvidíme se příště, mějte se krásně a čus.